Krásný březnový den, řekl bych až jarní, už se nám to blíží, sluncem zalité skateparky, plácky, hlavně Stalin a já nevím, kde všude ještě naši sledující a posluchači skateujou. Tak vám přeju, přeju ať už to co nejdřív začne. No, dnešním hostem je kluk z tábora, ale ne, nepřišel k nám žádný skautský vedoucí, ani člen skautského tábora. Ten hoch pochází z města Tábor. Je to docela zajímavý kousek, řekl bych, hlava otevřená, věnuje se spousta věcem, které jsou dost zajímavé a teď si o nich budeme povídat. Takže ať ho znáte nebo neznáte, pojďte s námi strávit příští dvě hodiny a dozvědět se třeba něco, co jste ještě nevěděli. A pokud jste to věděli, tak se koukejte, páč, i tak bude sranda. No a dnešním hostem není nikdo jiný než Jakub Novotný. Čau Jakube. Ahoj kluci, ahoj vele vážené diváctvo. Ahoj Jakube, ty nemáš žádnou přezdívku? Mám přes dívku, mám přezdívku Nutel. Nutel? Takže lidi, co mě znají, tak jako poznali mě před rokem třeba deset, tak mi říkají Nutel a pak dochází k takovému zmatení vždycky, jako někdo mluví o Nutelovi a ten druhý člověk se nechytá, pokud mě poznal až třeba před pěti lety nebo míň. Nebo vytahuje chleba, že se bude mazat. Takže mít. no, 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 sou, souvisí to s pomazánkou rozhodně, ale ne tak, že bych ji konzumoval po kilech, ale spíš jsem nosil kšiltovku Nutella, kterou mi dal jeden felák táborský někdy v roce 2, 3, 4, když jsem začínal skateovat. Takže protože jsem furt nosil tu čepici, tak jsem dostal tuto přezdívku. Dobře, pane Nutelo. Nutella? Nutel? Hele, má to spoustu variací, no, jako asi tak 10 nebo 20. No mi zůstane Nutel... u Kuby, já mám na to vůdu chuť, jak no. potom. o tom mluvím. Jamie <laughs> Nutelu, jo. No, s banánkem na kraji. a to si ani nevěděl, že mám tu přezdívku. Když... To si nevidíš. Ty. A originál Nutelu, nebo si kupuješ takový ten <laughs> fake stržní? No, jsou takový ty čokomiksy. Ne, ne, ne. <laughs> jo, jo, taková ta dvou barevná. Tyhle, no, třeba. no, ale no. ta Nutela má nejlepší chuť, takže má. Nutella má. má asi jo. To není co na tom bude. Jako ložičku, to já si nemůžu a... vůbec dovolit. Ne, já už jsem nejlepší. se párkrát probudil jako mh povlečení takhle od čokolády a lžička no. přilepená na čele. Už to nedisku. Ale proj to, to není vůbec zdravý. Ubo pojď se nám na začátek trošku takhle představit, vidíme se dneska poprvé. Samozřejmě tvoji značku jsem slyšel, zaregistroval, ale tebe vidím poprvé. Z krátkosti takový CVčko, rychlej úvod. Kdo je Jakub Novotný? Ty já vždycky někde mám psát takový ty motivační. short bio. Jo. A tak teďka š A super to, short, to bolí jako no, že já jsem taky těžko zařaditelný, asi, ale jako v, v, vystudovaný mám blízkovýchodní studia, takže jsem expert na Blízký východ, ne, jsem zase taky expert nejsem. Jako ale. Bratislava? Uh, no Brno, <těk> <těk> začíná to od Brna <těk> a, <dost. těk> a pak takový jako uh, Damašek, tam, no. ale um, pak jsem se začal víc věnovat tomu uh, Knedlo právě, Uh, takže spíš jako jsem se vydal nějakým výtvarným směrem kreslení, sítotisk a tak, takže to jako tomu se teď věnuju zejména. No, a skejťák jsi. A skejťák jsem, Nýborně. no. Jsi taky ten člověk, který něco vystudoval, chodil na školu a nakonec dělal úplně něco jiného. Jo, ale musím říct, že jako to nevnímám jako ztracený čas prostě, že no. obecně to platí, jako když, když člověk studuje nějaký humanitní obory, tak sice jako z hlediska nějakého jednoduchého uplatnění to není žádná hit paráda, ale dá ti to nějaký takový obecný rozhled a pochopíš, jak funguje společnost prostě a potom o tom můžeš jako se odrazit, zorientovat ve spoustě věcí, no. tak, tak to vnímám. Že vlastně ty věci, které jsem se učil, tak mi dávají nějakou inspiraci pro, ty, pro to kreslení a tak. A, jako, a hlavně mezilidský vztahy a všechno možný, no. takže jako, z toho čerpáš, jo. Není to tak, že bych něco studoval a povysel to na hřebík, furt z toho nějakým způsobem vycházím, když nemám jako profesi, která by s tím na první pohled nějak jako souvisela vůbec. No. nervózní, že se furt koukáš do stolu? <laughs> <laughs> Hele, jsem tak napůl nervózní, Js no, tak... A Dík. Kam se vám koukat, tamhle do, do Na nás, na nás, nikam se nemůžu tady, koukat. Tak, tady jako bod, jako skrz Ej, jo, mě. Jo, jo, jo. <laughs> Hlavně mě tam nenujte hledat žádný obrazy v tom. Je, ne, bo, no je v taková, tam je právě taková, tam mapu. Tam má jo. synagoga, ale to musíš, taky to 3D vidění, jak dáš oči. Tak to do... nemám, přesně, no. <laughs> jak bývalo v Reflexu, tak ty obrázky. Ej, jo. Ne, tě nemůžeme trápit. Tak, jo, jo, čumím do stěny. Pro vás samozřejmě dneska budeme opět soutěžit s naším podporovatelem věrným Quicksilver, Quicksilver firmou a její síti obchodů Boardrider Store, kde mimo jiné už teď najdete spoustu novinek. A když nezavítáte přímo do Proden, tak se mrkněte třeba na jejich Instagram nebo Facebook. Samozřejmě nová DC kolekce bot. Uh, čeká jenom na vás. No a my přejdeme rovnou k začátku, kde ty jsi poprvé uviděl skateboard, nebo skate, nebo někoho jet na skateu, nebo hmm. jak to bylo? Ty vole... <hým> ty vole, to tady nikdo neřekl ještě. <hým> ne, to je sranda, Ty bláho. Smrčeně. Ano, A uh, bláho. Honzo. Já furt čím do toho stolu, že tam jsou ty samolepky. Já jestli, jo, jsou prostě dobrý, že? Tak no, no, mě no, To, no, no. já prostě mám problém už to dívat. to není tak zajímavý. <hým> ale, nejde, no. <hým> hele, bydl jsem v centru tábora a pod barákem jsme měli takový velký plác, který se dřív jmenoval Leninovo náměstí, pak Masarykovo. Aha. Teďka je to docela dobrý skate spot, ale tehdy tam byl jenom asfalt, nějaký obrubák jeden, ale tam jako začínaly nějaký první skaters, takový ta, ta devadesátková generace. A když jsem viděl prostě frajera v kapsáčích s batohem, jak tam skáče na obrubník, prostě, tak jsem věděl, že to je, že to je ono. No. To, je to úplně klasický příběh. Hele, lehce po roce 2000, no. Jo. No a pak jak, tak nějak 2-2 lomeno 2, 2, 2 3, jsem začal aktivně. Mm -hmm. Ale prostě ten, když to vidíš poprvé naživo, to olí. To je hrozný kouzlo, že? A kino, tak prostě. Tak na kaprofil, ka tak když se člověk dívá. No, no, jasně. To najednou zmizela svou socha svobody, ale on vyskočil jo. místo toho líčkem někam. Tak potom jsem nějak, když jsme byli na dovolení s rodičem a přesvědčil, přesvědčil jsem rodiče, ať mi koupí skate ze supermarketu ještě jsem neměl tušení jako mm, o nějakém mm. rozdílu mezi s pořádným skatem <laughs> a skatem z račkářství, takže na tom byly ty začátky první no. co, co říkali rodiče na ten nový koníček pro ně to muselo být nová věc ne úplně mm, jako pro všechny hele, no jako naši jsou takový otevřený hodně a ještě vím že měli, táta měl jednoho kámoše, který byl táborská skateová legenda Říkal se mu Šnek takže tady ten šnek, který byl, mohl být o deset let starší než já v té době, tak byl i potom trošku takový mentor jako a... a byl to zároveň kámoš toho táty, takže. A jako myslím, že to cenili obecně. Pak když jsem tomu úplně propadl a prostě neřešil jsem nic jiného, tak už jim to asi přišlo docela divný, ale jinak se jim to asi líbilo víc než fotbal. Jsem právě nejdřív chtěl hrát fotbal jako sám, než by mě naši dávali. A to se jim líbilo podle mě méně jako ta mentalita prostě sportiácká, že tam ten trenér Promiň, já jsem trošku koukal na tvůj Instagram, viděl jsem tvý rodiče a ty, ty <laughs> úplně si nemyslím, že měli rádi fotbal, nebo by si ho zamilovali někdy. No, jako no, no. Naopak si myslím, že, byli, že si výskali, že objevili skateboard, ne? Jo, jo, tak asi si to líbilo. No, a hodil jsi před tím skatem něco, jak tady všichni říkají, hodil jsem házenu na hřebík, hodil jsem fotbal na hřebík a už byl jenom ten skate, měl si ty předtím něco? Hele nic, co bych dělal úplně jako dlouhodobě aktivně, chodil jsem na Aikido, Tady jsem se naučil pár nějakých základních triků nebo chvatů, triku. nebo jak se tomu říká, <laughs> Taký kotrmelec japonský. <laughs> Jaký je rozdíl mezi japonským tam... kotrmelecem a normálně? Hele nevím, to bylo nějak prostě takový kombo, takhle přes přes ramenu, okay. takový parakotou. Jako, ale měl to nějaký název, <laughs> to už si nepamatuju. <laughs> ale to vím, že jsem tak nějak jako chodil, prostě na to asi rok mm. nebo dva ale žádnou kariéru jako sportovní jsem rozjetou neměl no. každý říká, kdo chodil na tyhle bojový sporty, že přišel jsem tam první hodinu a všichni mě zbyli. Přišel jsem druhou, všichni mě zbyli. A na třetí už jsem nešel, ty. <laughs> to aikido bylo takový docela míru milovný, no, že to bylo spíš jako o tom, o tom pohybu a o tom těle prostě, než o tom, že bys někoho prostě vybil. Spíš tam byl takový hodně sofistikovaný move se jakoby, kterým asi porazil toho soupeře. Že bys mu dal na vložení. vložit nějaký chytře... bodu a... no, nějaký No a nějaký chytrý manévr vždycky, ale do, do toho jsem jako úplně nepronik. Ale bylo by zajímavé to jako se tomu věnovat dál, třeba poznat to jako. No, já musím říct, že to... když jsem se bavil s bývalým Krejčírovým Bodyguardem, tak on hmm. byl v tom nějaký mistr a hmm. docela se mu to jako hodilo. Jestli jste viděli tady ty filmy jako Kmotr tak, tak no, jo, to jo. To zazná... jo. Já si myslím, že je to mluvit. takový sofistikovaný, no, jo, jako, jo, jo. že, že to není prostě. Mlácení. Mlácení, nebo ani tak jako prostě takový manévry chytrý, no. A kdy, kdyby tě teď někdo toho, tak dokážeš? Vůbec, si ne, ne vůbec? Já, já jsem, já jsem, se ani nikdy nepral jako od té doby, Aha. takže já jsem úplně jako bezbraný, kdyby mě někdo napad. Měli jste v táboře, když z... se o tom ne, už bavíš, nějaký jako problémy jako v Praze a všude měli problémy s náckama, jako že si se ze skatem musel, jako s někým si se dostal do křížku? A naštěstí ne, ale jako musím říct, že z dnešního pohledu mi přijde zajímavé, jak těch 20 let zpátky, tam fakt byla taková prostě náckovská scéna, jako kluci kolem od 15 do 20, že jo, ty 20 letí byly prostě už jako ty seniori, který to vedli a... Kališníci. <laughs> no, ty se no ty, no, ty <laughs> byly to byly fakt jako to prostě otevřený náglové a jeden můj spolužák právě, který měl takovou jako složitější. Měl to doma prostě těžký, byl adoptovaný, vždy, vždy. něco. Měl prostě tendenci jako věřit takovýmhle lidem, který mu nabízeli nějaký snadný jako řešení a identitu, a. No, tak prostě ten najednou oblíknul bomber, bílý maskáče a prostě vzal si teleskop a, on a je, už byl v devátý je. třídě takový rostlej, tak normálně a jako chodil prostě říká, na feťáky, vle, a, a prostě vzal ten teleskop. Feťák. Co dělá teďka? Hele, teď, co jsem viděl naposled na Facebooku, tak se z něj stal nějaký takový lidový kazatel, že tam píše něco o, o Bohu a nějaký konspirační teorie, vždycky jede yes. autem, má takový plnovous a, a natáčí a prostě vysvětluje, vysvětluje, kam se ztratily nějaký miliardy a tak. Jo, Nebo to jsem zaregistroval naposled, dlouho jsme se neviděli. On byl takový na jednu stranu citlivý, zranitelný, hodný kluk, ale víš co, vždycky hledal nějaký extrémní mm -hmm. prostě řešení. Řekla, krátký řešení nebo rychlý řešení? Extrémní. <laughs> rychlý. <laughs> rychlý. Jo, rychlý. <laughs> Konečný <laughs> řešení. Konečný <laughs> řešení. ale rychlý řešení je super ten. Tak mu nabít někdo rychlý <laughs> řešení. no jasně, takový ty zkratky prostě. No, no. A teď budeš ústej, vem si jenom baseball. <laughs> no, no, no. Je tak, tak, víc, no. A, a, právě ty starší jako šmejdi to těhle těch kluků využívali, že? No, prostě, ještě. že byli blbí a najvím. No to už od roku 33 toho využívali. No, od roku asi mějdi. nula prostě. když, vznikly lidi, tak asi. Přesně. jak to je začalo že? Proč nezaložíme nějakou stranu? no a neříkáme lidem, co chcou slyšet. No, co by si z toho měl? Ne, no. hele, 140 milionů je za, no. t, když se dostaneš do parlamentu. A jenže <laughs> když nejsi, když nejsi jako zmrt, tak... Ne, právě, hmm. tak, tak to kdy... nejde. já vždycky, když byl jako náckové za mě, jako mladý, tak já, my jsme vždycky říkali, že oni neměli štěstí na holky, jakože prostě se báli stově holky, tak byly právě takový ty náckové, si všechno vydobývali, jako koudlé, že pamat... takový odpad. A pamatuj se na termín Rený. To byly jako skinheadky. <laughs> to byly holky věc. Měl vždycky jako tu ofinku, jo, jaká patnácti, vole. Jo, jo. A třeba červenou nebo fialovou, vole, a byly jako hrozně hustý, jako si umotali ten pásek vždycky. A, a do, dostal z vodní granáta a nemusí nic dělat, protože za ní stálo deset týpků, že? Hmm. To bylo nepříjemný, jako. Tak no, je to i v těch holkách samozřejmě prostě frustrace z nějakého... No z těhokoliv, že jo. že se ti lidi smějou. on to taky neměl lehký, prostě. Ale většinou, jak jsi to řekl, to doma byl problém, že? Měl, no, a byl při těle docela, tak ty děti jsou nemilosrdný, víš co, prostě. Hmm, tlustej, no, tlustej. Byly vždycky jako podle... No, no na základce jsou nejkrutější, no, no, samozřejmě. Když jsi jako nějakým způsobem jiný, nebo divnej, nebo tlustej, nebo moc húbený, hmm. tak ti to vždycky prostě za to nakládá. a... Takže jako... No teďka přesně... Si teď se točej, že jo, prostě. No na jasně, na no, Instagram, tím no, je to, no. tím je to, to, tím to jako. Tohle je pepeklo. Jako nechtěl by být učitelka jako na základce dneska, nebo na střední. Moc nevědí rady, no, s tím. Když už jsme u toho, nic. máš nějaký hejty na svých sociálních sítích, u svých jako Knedlo Zellover a takhle. Mm, fůj, Proč sponzorujete no. Tondu Záhorku nebo něco takového? <laughs> Proč děláte stranu z Umbra? <laughs> no, čekám na nějaký žaloby. Furnic? Furnic. Jo, takhle, jakoby, jasně, furnic? Nějaká ochranná známka nebo tak? Třeba neozvali se tě? Já si myslím, že by si jim to vůbec nevyplatilo třeba Lidlu řešit, že jsme použili jejich logo. Hlavně jako kdo je trošku uh, při smyslech, tak chápe, že je to jako legrace, že to je nějaký styl humoru, bez kterého prostě to nejde, jako, de, respektive bez použití těch brandů to nejde. Zároveň asi tuší, že jsme prostě nějaký malý brand, který jako mm. na tom vydělá v řádu pár tisíc korun, mm. takže jako zapojovat do toho své právníky by asi no nebyla úplně cesta. To je no. jako velký problém, tady Sony, <laughs> bavorák. Sony prostě se mnou budou <laughs> řešit věci, no, Ale o Kendall se určitě budeme bavit potom, Jasné. ale ještě jsme u těch skateů, Ty jsi jak dlouho byl v táboře a pak se přestěhoval do Prahy, nebo jak jsi to měl? Já jsem ještě měl plzeňský v období, tam jsem právě dělal tu vešku. no. Ale pak už jsem, když jsem byl na magistru, tak jsem té školy měl míň, nebylo to celý týden. Tehdy jsem tady měl přítelkyni, tak jsem za ní občas dojížděl, nějaký kámoš, tak už jsem tak jako hodně pendloval mezi Plzní Prahou a tím táborem. A když se budeme o tom skateu, vlastně jsi měl skate, nebo to bylo jenom v táboře, nebo jak tohle bylo? Jo, měl, to bylo jako díky skateu zase jsem tam poznal trochu to město, nějaký lidi. Vím, že první rok, co jsem tam byl, tak zemní um, zimní semestr, že jo, nedalo se jezdit venku, ale byla tam krytá minirampa, Neutrál, možná jste o tom slyšeli. Plzeň, jo? Plzeň, no, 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 Ale to bylo vlastně bylo dost divný místo, takový systémácký klub, jako tam zdraví za tu rampu. <laughs> klub. No. A tam hodně jezdíval třeba vejce právě v té době, takže... To, a ten i chodil na stejnou školu jako já, tak s tím jsme docela felili v té době, no. A pak tak nějak, když jsem tam byl druhý, třetí rok, tak začala vznikat ta Pesertiv kru, plzeňská. A takže pak jsem jezdil víc i s nima. No, ale... Jsme tady měli? Neměli jsme tady nikoho z Plzně, viď? No. Nějaký, nějaký legendy, ne? Co bylo ještě jako... Plzněla... Běžu, Plzně, ale... Já že to se zaskočil neměli. teď, vole. Právě říkám, můžeme dozvědět něco o táboru a o Plzně rovnou, když tady máme. Ne, Kupu. vůbec. No hele, my jsme se tě vůbec nezeptali to, Jsi byl poprvé ve Skechopu. To se ještě zeptám. Jo, to jo ty to plánuješ, jo, dobrý, dobrý, dobrý. dobrý, dobrý, já myslím, Já to stejně nevím, ale mám takový tři varianty, jako no. Tak když už jsme to nakousli, tak jdem do toho. Ty moc neolíš, ne? bys si ne. To OK. Lemple. No, tak. jo, aha. Tak jdeme rovnou na ten skatechop, už jsme to nakousli. Kdy byl poprvý ve Jo, já jsem si dělal nakonec. Pardon, pardon, pardon. Uh, hele, jako v tom podcastu. Ne, <laughs> jsem poprvý dneska, ale uh, buď jsem byl v tom, myslím, co jste zrovna řešili, Quicksilver, Board Riders, na Smíchově, možná Fak? s našima, ale to bylo takový, jako to na mě neudělalo žádný velký dojem, jak je to v tom nákupáku prostě. No, jak to vám splývá trošku. Já jsem se ptal, jestli to byl nějaký takový sklep, nebo už A, jako. buď vrůj tá, vrůj nebo, ale co jako ve mně fakt dojem zanechal, tak byl Final Skate Shop v Budějovicích, mm. protože tehdy jako to se bavíme třeba 2223 no, tak tam měli největší krytou minirampu, která podle mě někdy jako v Česku existovala. Big Up Míra Bartoš. To jsem čuměl prostě, to se tam jezdilo v tu dobu, takže jako vidíš ten skate shop krásný. se všema těma věcma a vedle tu prostě parádní minirampu. A pak jsem jako v táboře jsem chodil do legendárního skejčupu 720 neboli do 720. Co <laughs> to... se směš, co to je? No nevím, jako to je jako dvakrát 360. Velká, velká <laughs> otočka. Okay. A to měl, to měl týpek uh, Martin Martin Chedíček, uh, neboli Charis, který v devadesátkách skateoval, pak když já jsem začal skate, tak už jezdil na, na kole, nějaký downhilly, si prostě obrovský polety, pak se nějak strašně zrakvil, pak se, a jezdil i za Horsfeder zprávě. Vím, že byl velký kámoši s Havrošem, ale uh, skate shop měl takový prostě, no, jako v, na starém městě, v centru, malý krámek, ale chodil jsem tam každý týden se koukat na ty věci hezký, který jsem se nemohl dovolit tak si myslím, že jsem ho i trošku sral potom. Jakože. Kterou si chtěl Nebo nevím, chtěl... se tak tvářil minimálně. Jako. Nevím, no. koupil jsem si možná potítko, fingerboard nějaký, <laughs> alien workshop. Samolepky zůstal. Ty jsem vždycky chtěl, nevím, no. Asi mě, právě asi se moštoval tím, že jsem vždycky no. chtěl ty samolepky, <laughs> nic jsem si nekoupil. No. A jaká byla nějaká značka nebo nějaká věc, co jsi tam vždycky chtěl a viděl jsi, že prostě cenovka je pro tebe Nebyl. nedostižná? Asi jsem chtěl všechno, jako no. Prostě... Neměl jsi značku nějakou svoji, jako. Jak podle nějakého hmm. videa, nebo tak? Ježiš, proměn. Ty jo, nevím. no. Tak ty boty prostě, že jo, etný jsem miloval, Amerika. Ne, to jsem ještě nebyl tak jako vyhraněný, že by se hmm. mi líbil nějaký styl skateboardingu třeba podle toho ty značky. Jako jsem na videa, jo. Takže nevím. všechno uh, koukal, ale jako je pravda, že já jsem uh, tak nějak si dostal do toho skateboardingu ke konci VHS kvy éry. Mm -hmm. Že první rok ještě vím, že se prostě šérovali, uh, videa na vide videokazetách. A my jsme doma neměli televizi jak jsme prostě byli alternativní, že jo. Okay. Takže pak jako dívka, to už jsem měl nějaký kom, takže dívka už jsem si potom měl, ale ty VHSky to jsem jako tak spíš, že kámoši se to půjčovali, z, ještě vlastně byl jeden skatechop u nás, ale ten jsem snad ani nestihl otevřený. To byla, myslím, zase 98. Se bylo populární to pojmenovávat nějakýma číslama teď. No, ale tam půjčovali kazety, všichni se to pak přehrávali, ale já jsem byl jako z toho vyloučený, že jsem neměl ten, ten player, jako kde to přehrávat. No ale to bylo fakt třeba ten první rok, pokud jsem jako pak přišly už prostě CDs a DVDčka, tak to už jsem, to už jsem si jel a to prostě... A to už jste měl televizi potom? To jsme neměli televizi. Jo, vlastně jo, a pak jsme měli, že jsme z bráchu byli nějak dlouho nemocní, tak nám jí táta koupila. A pak jsme samozřejmě koukali na úplně každou prostě hovadinu. že <laughs> <laughs> to bylo jasný, proč nám to máma nechtěla pořídit. Ale víceméně si dospíval bez telky, jo? No, jako do těch takových 12-13 let. No. No, tak, no. si myslím, že z žiješ doteď, ne? Jo, jako teďka taky doma nemáme telku, no, jenom… Kolik počítačů máte doma? Hele, já mám jeden a přítelkyně má jeden, no. <laughs> Projektor máte? Projektor nemáme, ale uvažujeme o něm. Jo, jo. Teďka máme větší byteček, takže… A na čem koukáte, na filmy, na počítači? Ne? No, na, na laptopu normálně. Koukáte? Nebo v stále? A no, když se zadaří, no. Jo? Jako máme rok a půl starého kluka, takže… Jo, ty už máš tohleto? Jo. No. To jsi mi neřekl. Říkal jsem ti to do Říkal jsi mi to. Mm. Jsi mi říkal, že jste na hromádce. Jo, jo. Že jste na hromádce, ale to fakt. Na je. hromádce s, e, tak s dětkem, no. Připsat. Při, při, při díky, díky, za feedback. Příště, jak budeš psát na Whatsappu, ty vole, <laughs> <laughs> abys to měl černý na bílém, ty vole. <laughs> Kolik na roka, půl jsi? roka půl? no. Ty brděl. Tak ty, že ten se nezastaví teďka, no. Ale občas si dáme něco společně, seriál nebo film. Jaká to byla změna s prckem, když se narodil? Řekl jsem, musím teďka o 300% víc makat. Uh, Ty jo, ani ne, ani bych neřekl, že jsem... Jako všichni říkali, hele, to je prostě změna o 180 stupňů. Tak samozřejmě ta změna je to velikánská, ale tím, že mám práci i jako koníček zároveň, tak to není to, že bych najednou přišel o ten koníček, že bych se tomu jako nemohl věnovat a nějak mě to sralo. že. Mm -hmm. No, tak... Ale jinak... Těžko se to popisuje, no, když to člověk tak prožívá hodně. A děláš jenom to knedlo zelo, jo? Říkáš, že práce uh, koníček. Co ty? No, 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 ale Už taky... Jak se živíš jako? Jo, primárně, no, děláme brand, jako své věci plus zakázky sítotiskový normálně. A ještě teďka mám takovej, takovej vedlejší šák, že děláme s Martinem Kalenským z Budějovic projekt Skateholders což je jako na čtyři roky dopředu plánujeme prostě skateový program v Budějovicích, potažmo v celých Jižních Čechách a jsou na to nějaký peníze vyčleněný z toho hlavního města kultury. Já mě právě kvůli tomu volal takže... Čakej, Aha, jo, že právě si tam nechcem přijít, tak jsme řekli, že uvidím, ale asi nám na to nezbyde čas, ale hmm. že určitě se o tom tady pobavíme, že i on by měl přijít tak nám řekni, než on sem přijde, o co vlastně jde, kam bys lidi pozval na kdy a co tam všechno uvidějí a takovýhle všechny bomby. Jo. A, takže my máme vymyšlený takový jako prostě takovou osnovu hrubou na ty příští čtyři roky, ale letos se zaměřujeme hlavně na festival Skateholders Forum, kde prostě chceme um, udělat nějaký jako Samozřejmě hodně skateboardingu, nějaký sessions mimo skatepark, na nějakých vybraných místech. A potom to bude hlavně o různých workshopech. A jako po městě, jako kdekoliv? Nebo... Ale vybereme si nějaký místa, uděláme si zábor. Um, a vybor... budějcích. V budějících V a částečně v táboře taky Aha. právě. To je ten důvod, proč se na tom podílím, že jsem jako jeho Čech a do těch budějc jsem jezdil skateovat už od mala. Hmm. Takže s Čakým se známe taky prostě 20 let a je super teda teď, že spolu můžeme vymýšlet tuhle tu věc. No, a takže sessions po městě, pak různý workshopy, třeba z UU Studio chceme dělat nějaký jako urbanistický workshop mm -hmm, super. pro školáky, teenagery. To s Martinem Hroudou přímo jako jedna. No, ne? no, no, bavil jsem se s ním o tom zatím letmo, ještě musíme myslet nějak, jak to přesně bude vypadat, ale všechno to tady v té plánovací fázi teďka, bude se to dít na přelomu června a července. První víkend v červenci. Kterýho roku? Tohle. Tohle, jo? Já mám tady 2028, když To se... je právě, no jasně, to je matoucí, ale 28 budějovice dostanou ten titul, budou tím hlavním městem kultury, ale ten titul už jako získali Loni. Loni, aha. Jo, a oni teďka mají ty 4 roky na to, aby se na to připravovali a už samozřejmě se děje různý program jako… Aha. No a, je to... a tím 20, rokem 28 to vyvrcholí. Ale samozřejmě je žádoucí, aby potom ty projekty ještě některý trvaly dál. Jo. A tenhle rok je to jenom pro skejťáky, nebo to je pro, pro koho? Uh, hele, jako myslíš to hlavně z to kultury celkově? Nebo... Tuhle akci, co teďka vymýšlíte s čaky. Jo, jo. Uh, no právě bych jako měl nalákat, aby tam přišel? Víš, jenom kluci se skýtem, nebo prostě pojďte se vás podívat víc, bude tam i program pro někoho jiného? Je to právě tak, že chceme ten skate jako prezentovat, dejme tomu široké veřejnosti, Možná bourat nějaký stereotypy o skateboardingu. Například? Například že jsme vandalové. Kýdějáci. To nejsme. Kýdějáci a vandalové. Ne, ale tak no, teďka se prostě hodně řeší, že... Nebo hodně řeší, já nevím, jak moc to je vidět, ale um, je spousta skejťáků, kteří třeba jsou sociologové nebo architekti, čo? hodně jako to souvisí s tím, o čem tady právě mluvil Martin Hrouda, že tak jako už dokážeme pojmenovat dobře, čím ten skateboarding je přínosný, nějakým obecnějším měřítku prostě pro to město a pro tu společnost. Jo, jak třeba ze skateboardingu se dají vzít nějaký principy toho, jak se učíš věci, jo, a třeba použít na něco jiného. Jo, ta samostatnost, taková ta, jak je to český slovo, persistence, jakože prostě 8 hodin se bydržíš, pomátíš vozem ne? a dokud to nedáš, jo? že vlastně, že si tyhle ty věci jakoby nějak řekneš, nahlas nějak si to dáš dohromady, tak zjistíš, že vlastně to ten já... skate to je spousta takových věcí, které se dají nějak jako zhodnotit i jinak, prostě že skateáci mají co říct. Je třeba zajímavý i rodný Malenek, o tom hodně mluvil. Prostě, teď má, teď má, teď má. Teď má. Jako že, že to, že to žerou prostě lidi jako ze Silicon Valley, prostě rodný mm -hmm. Malenův mm -hmm. způsob jako učení se věcí nebo zlepšování se v něčem a tak, jo. Je tam toho spoustu, prostě těch témat, které jsou jako vycházejí ze skateboardingu, z té naší skateový zkušenosti, ale. Jsou, můžou být zajímavý prostě pro lidi, kteří s nemají nic společného. Krásně aplikovat jako do života, že jo? Protože no, no, no. přece jenom, když zkoušíš jako tři hodiny něco a jsi úplně ve celé, no. a furt jako se snažíš, tak jasně. je evidentní, že když budeš mít nějaký problém v životě, jo. jakýkoliv, tak to nezabalíš hned. Třeba tak, snad. No, jasně. A i takový to, jak prostě tam není třeba takový důraz na, na to soutěžení, oproti ostatním sportům. že ty skejťáci přirozeně se navzájem podporují vždycky. Je to jedno, na jakém se šlevlu, když vidí, že kámoš zkouší nějaký trik, prostě byl bejnou slide na patníku, vidí, že to zkouší celý odpol, dá to, tak prostě ho obejmeš, super. Neřeší se ta úroveň, že jo. Ani ta tak, že tohleto... jako ty trenéři a, taj... a tyhle věci. No, právě. No. Teďka už bohužel ty děti na tom vyrůstají trochu, že mají ty trenéry. No, taky to je právě, co chceme jakoby tím nějak nabízet. Alternativa tady k tomu jako olympijskému pojetí toho skateboardingu, no. Mm -hmm. Jakože, když je to velký, známý, jsou v tom peníze, tak to musí být prostě ta soutěž, jako ten vrcholový sport nemusí, je to právě. Skateboard super. nejde změřit, jo. Je to... A každý no, ano, tu větu, mohl ano, bych tady ale. říct spousta takových těch A krásně práží. to řekl Michal Vavro, jako jsme si všichni e, rovni na tom skateu. V ideálním světě, jo, jo, no, samozřejmě. na skateu. No. <laughs> je furt, jako taky zase si myslíme, že je furt co zlepšovat, jako Aha. v té skateové komunitě, Jo, že jsou zavedený určitý stereotypy a právě hierarchie je takový neúplně jasný, ale furt jako dlouho byla tendence prostě se na někoho dívat třeba skrz prsty, protože jinak vypadá nebo má nějak jako jiný styl a to, tak tohle zase mi přijde dobrý jako zase trošku nevím no. jak vzdělávat nebo Ano, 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 to pomůže no, v obrušovat ty hrany, ano, jo, ano, bořit, bořit stereotypy takzvaně. Ale Jaký to no, by je takže, ve skateboardingu jako třeba si měl dřív anebo teď? jako styl. Sádra to jsou baggy rap, že jo? Pak mm. jezdili takový ty pizdrangs, úzký ty kalba. Co je to by jako nejbližší? Jak by si ty charakterizoval, někdo nám tady říkal, takhle si představu, viděli jsme nějaký video, takhle si představu, když někdo řekne skejťák, takhle vypadá. No jasně, jo, tak to je přesně na co jsem narážel, že skejťák může vypadat úplně jakkoliv. Důležité je, že ho to baví prostě. A to. Ne, no, a ty jaký jsi byl? Ale jasný, uh, já jsem měl nejdřív období. Uh, líbil se mi punk, Mm -hmm. Pak jsem byl metalák, prostě. Řekni mi ještě to kapely bylo... k tomu, a to je takový jako nejlepší, ne, muzika. Uh, Ale v těch prvních rodový. letech, uh, myslím, že Bad Religion. jasně. Religion, a pak jsem, jo, tak v těch patnácti jsem fakt začal nosit džísku s pyramidama, s nášivkama, prostě všech těch metalových kapel. A to jsem měl třeba Children of Bodom, pak jsem zjistil, že to, to jel hrozně kryskou, a když jsem viděl jeho park, kde prostě tam měl písničku od nich, tak jsem věděl prostě, kdo je můj absolutní vzor v tu chvíli. nejlepší skateák té doby je The Children of Bodom, což nebylo nějak jako úplně rozetý ve skateboardingu. Jako bylo to v době, kdy furt prostě v bordu byla rubrika punk a hiphop, jako ten metal, moc to nejelo. No. Nevím, jako co, co mě na tom tehdy tak fascinovalo, ale možná ta jako temná estetika, prostě víš co. Barva si z vlasy. Ale pak jsem, to ne, to ne. Spíš to ne. jsem si je nechával mastit při řezení. Na ne, háru prostě. Jak tak, mastit? No tak prostě. Když jsi česal vepřovou kotletou nebo? To úplně ne, ale máma mi vždycky říká, ty veře, že už zítra, prostě, jako už bys si mohl ty vlasy umýt. Jo, takhle. No, ne. No, to je jedno, prostě byl jsem takový ten, jako pivní, pivní metalák. Ty, jako že, takhle jako já jsem vypadal v 15, tak, tak vypadali prostě 40 letý chlápci, prostě, který, který chodili na tu blotanku. Já pivní metal. Já si představuju kabát. Já přesně ty jsem chtěl říct Ale to, to, zase ne, jako víš měl, měl jsem nějaký jako... Vocať, vocať, jako, Jo, jo, jako takový ten úplně vidlácký metal, to, to, jsem samozřejmě. Ale uh, vycházel časopis Spark prostě tady. Ano, ano, ano. Tam si měl lidsky recenze na Alba, že tam bylo přesně napsaný, co to je za žánr, jestli trash metal, black metal, něco. Ty tak jsem metal. to hltal všechno prostě, pak jsem si to stahoval, ty CD. Ale nevydrželo mi to tak dlouho, protože pak právě i díky tomu skateboardingu, jak jsem se profiloval, že mi prostě mě hodně vždycky nolí a switch a to, to prostě s tím metalem moc nešlo dohromady, jo. Pak jsem začal líbit jako i rap, takže jsem měl taky potom zvláštní jako v období, kdy jsem přicházel od toho metalu k tomu rapu. Zase mi řekni nějaký kapely. Ty repový? No jasně. Hele, to byla doba taky to prostě už 2, uh, 27, 28, tak já takový ten hodně blink blink rap, víš co, takže to... já právě nějaký, já jsem ještě boomer rap. G je, ne, možná, <laughs> no jasně, hele, G-Unit, no, možná jako nějaký ranej káně. A jasně. Káně West. To už nebylo Fifty Cent. Uh, 50 Cent a to jsem, to bylo moc komerční, zase okay. víš co, to je, člověk to měl rozlišení jako co to už bylo je moc, moc komerční. Jo bylo, jako by. ale já, já a proč to v té době. Ale pak jsem měl takového spolužáka na Gimplu, ten zase jako, ten byl hodně v repu jako už od základky, tak ten mě vždycky jako zásoboval různýma, různýma cédama. Tak to mám spojení, tak nějak s tím, s tím přechodem od prostě pivního metalu k... k beku, měl jsi k... široký kalhoty, kapsáč a něco. Uh, to jsem neměl. Nebo ale... to si, si furt jezdil jako metalák a poslouchal si k tomu G-Unit, jo? No, ale myslím, že jsem nosil taky jako zvláštní kombinace hadrů potom v té době. Hodně. A pak mě začal bavit jako sekáč, tak prostě... Vlastně. Takže asi kdybys mě viděl jako tehdy, tak uh, bys jo? nepoznal, co jsem co Nezařaditelný. Zasta... Nezařaditelný. jste se káči, nebo ne? Ne, já jsem byl vždycky dost jo? slušný, jako, nebo až na My nějaký tam pivka prostě. Korun, ne? já tam právě pro ty široký kalhoty, když jsme šli, tak pod hmm. si zdal troje a nahoru ty jedny. A, a takhle jsme to dělali. <laughs> jsem možná chodil <laughs> i s mámou do sekáče, jako. Jsem dělal mámku takhle. <laughs> oši, oši. <laughs> Takže rap, a pak jako později jsme začali bavit takový značky jako Habitat a tak mm -hmm. když právě tady to rozdělení pán nebo respektive tvrdá muzika je yes už nebylo tak yes aktuální. Yes. Ano, ano. Začal frčet i nějaký takový indie rock a tohle ano. já myslím, že to zbořilo no. video sorry flip nebo něco takového, kde se to tak prolínalo. Možná. No ale já a, jsem a dál, trošku sami myslím, sami že myslím, že jako globálně to bylo furt takový jako neortodoxní, že prostě každý z, víš co všechny žánry byly OK do skvitový videa, ale my jsme tady nějak měli prostě to, I možná díky tomu bordu, jako, jsi pankáč nebo hiboper. Že to dlouho platilo, jako, že buď nebo média, tak, nebo tak, a že, až, že, tady trvalo prostě o pár let díl, než, no, možná, a to dělají doteď, ne? Jako, že rozdělují ty média. Jo, jo, to určitě. No. Jedni jsou, <laughs> že jo, <laughs> Maxim Habanec, Martin Pek a jo. druhý jsou ty druhý. Jako, že... jo, že... není nic mezi, no. A ono jo. se to děje i jako obecně, že jo. Jo, to se rozděluje společnost. Určitě, no. Ještě k tomu jsi? Chceš něco říct? Co a... pak? Po tom repu to už přišlo pak jako normál. Kendall a Nazdar. No, dá se říct. To mě zajímá právě tadyhle cesta, když říkáš, že děláš, co tě baví. Dělal jsi předtím něco, co tě nebavilo? Nebo jaká byla cesta jako vydělávání peněz, než jsi začal dělat to Kendall Nebo tě vždycky všechno bavilo, co jsi dělal? Ne, rozhodně ne. O, já jsem byl hodně takový právě... Utápnutý, takže když si zmínil vydělávání peněz, tak jsem se zasmál, protože to <laughs> bylo fakt jako sockoval. Občas jsem dal nějakou brigádu úplně jako za minimum peněz, co šlo. Třeba ještě na začátku té vejšky, jako jsem prostě... Žebral? Ne, to ne, ne, ale... Jsme žebrali na můstku. do <laughs> No, dejte na dvě koruny na telefon, potřebuji se zavolat domů. Takže jsem měl prostě za 20 minut 20 korun a už měl na půlku cík. <laughs> to bych se právě jako na to bych byl moc nesmělej, no. Okay. Asi tak. To Takže je jsem časný. třeba až v Plzni jako jsem chodil do různých, jako, to, je to hodně průmyslový, tak do různých montoven a skladů, tak nárazově na ty brigádky. Uh -huh. A bylo to tehdy, baví mě se třeba 20, 11. A to platili třeba 70 korun na hodinu. Hmm. Makal si tam s lidmi, který byli úplně zoufalí, prostě, kteří tyhle ty brigády jeli už třeba 20 let. <laughs> Takže zase to byla taková dobrá sonda, jako zpětně jsem za to rád, za tu uh -huh. zkušenost. Ale jako dlouho jsem fakt neměl vlastně žádný prachy, no. Jsem fakt jako furt... Jako rodiči mě supportovali, to jo, ale víš co, za... dostaneš na nájem a ty základní věci a zbytek si musíš nějak pořešit sám. Takže... Jsi na brigádu. když jako si může... to chceš koupit. No jasný. Ale že u mě to bylo ještě na, jakoby během té vejšky, no. A pak tak nějak nedlo. To byl takový spíš symbolický přivídělek ze začátku. Já ustavím, a v, nevím, no. Jo, A nezavřeli ti někdy do nějaký takový ty králikárny, takový, kde máš čtyři šéfy? No, to jsem právě, jako, já jsem vlastně nikdy neměl takovýhle full-time job. Jenom prostě věci, jako, na nějaký částečný úvazek. Učil jsem třeba angličtinu, no, to jsem pak dělal ještě vlastně na, na té vešce. Spousta lidí díky tomu to takhle, je. jak jsi říkal, že máš syna? Hmm. že máš syna, že právě přestalo žít takovýhle život a už se nechalo zaměstnat, aby mělo ty, aby měli ty prachy jistý. Jako. No jasně, no tak já jsem právě hrozně rád, že už teďka ta, ten brand je nějak stabilní a to není tak dlouho, jo? třeba poslední dva, tři roky. Mm -hmm. Nebo to je otázka, jo? co je stabilní. Zase ty potřeby jsou jiný, protože žila víc peněz na všechno. Taky máš silný a slabý měsíce, ne? Taky, no. Takže nějaká samozřejmě. Nejistota je tam furt, ale už vím prostě, že to nějak bude fungovat, že máme hlavně nějaký i know-how prostě a že můžeme nabídnout jako dobrý. Hmm. No, že jsme profesionální, dejme tomu, že už jsem jako s tím jistý. A dlouho, dlouho to tak nebylo, ale vlastně mě to tolik neštvalo, protože jsem to vždycky nějak udělal při těch studiích třeba ještě, nebo pár let potom. Já jsem ještě uh, vlastně po magistru, který jsem to dělal 216, tak jsem šel ještě na doktorát, ten jsem teda nedělal, ale tam jako taky dostáváš nějaký menší jako měsíční Doktorát? Ale antropologie, no. To, je jaká zkrátka by byla za jménem, kdyby to udělal? To PhD, to je, jakýkoliv doktorát. To je dřív to bývalo nějak před jménem, bylo PhD něco, to, bylo třeba jako, když se dělal ty humanitní vědy. A Renéder byl nějaký přírodní, ale teď už to všechno. Když dáš doktorát, tak automaticky je PhD, no. Takže nejseš PhD. Nejsem. Ale nelituju, jako, že jsem to květnul, protože už to bylo fakt v, mentální zdraví trošku. Že... Protože... Víš co? Nebo? <laughs> no máš pravdu, tak jeden takový doktorant byl tady na fakultě filozofické před Vánocem, On byl už to nedal. Já si myslím, protože, jak jsi říkal, že už bývají zoufalí. Chceš se vysmrkat? Jo, já, se, já si smrknu. <laughs> A dáme si kolečko. Ty krás. Znáš to? Zná to. Viděl Tohle nás. jsem viděl, to mám namontovaný na skateboardu ze spoda. A dvakrát, dva jo. jo. Tak, tak po, posunu mike? Takhle do smrti no, to musíš pak utáhnout zase, jo. jo, jo. Okay. Tak. Můžeš to tam nasadit? Mm, m -m. Ne, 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 ne. Položíš to položit, je, položit na stůl. <laughs> jo, tak dobrý, <laughs> Kam to schoval ten klíč? To <laughs> <Což laughs> jsou Ale <vidět> školák. <laughs> <laughs> Ale paní učitelko, <laughs> moc strávání ve škole. <laughs> tak se připrav. 3, dva, jedna, teď. Kuba započal. Tak pojď hlavně tě ti Ne, to nemůžeš být. První ne. je stále, <coughs> no nic. Druhý je Záhul, třetí je Lukáš Béďa. Desátý je Petr Molec. Jirka bulí devátý. Hmm. Zuris Rapper šestý. Ale už jim máte špatný ten závit. Nemáme, tě, je na... libové. Hele, Tonda Záhorka, <coughs> což je pátý, si nestěžoval, hele. Tonda Záhorka, ten je přesně v tom našem týmu tady za rychlé jednání a... OK. <laughs> Produktivita. Mám 35 sekund, 27 setin, což tě řadí hluboko do našeho pole. To je tak 50, 60, něco takového. Tak to je přesto, takže... <laughs> Ale určitě budeš lepší, jak David Chvátal nebo Riasa. <laughs> David Chvátal byl nejpomalejší. Ne, Jirka ne, ne, ne. Peš, Jára Pešek byl nejpomalejší. E, rychlejší, jak David Chvátal, byla... Byla... No to je jedno, jedna slečna, co tady byla. A spousta lidí ještě. Tak... Moc nechvátal to. Moc nechvátal. No, no to. Poděku, jo, nedostal svého jména. Dáme si teďka buťa nebo. Znáš buď nebo? No, buď tak, či tak, anebo jak chceš. Tak, začneme z hurta, uh, hurta. Vepřoknedlo, anebo svíčková? Hele, tak na sty... No... Jsi vepře... nebo ne? Nejsem, nejsem. Zkoušel jsem, ale... Jsem línej, prostě chutná mi maso, tak... <laughs> tak si musíš vybrat. Tak si vybírám svíčkovou. Výborně. Uh, křesťan nebo muslim? Ty vole, já jsem pokřtěnej, mm -hmm. ale můžu i říct, že Nechodíš bych mohl vlastně. být muslim. Mně se líbí, když to je všechno dohromady, všichni se navzájem tolerujou. A že? Každý si řekne, že to tvoje že? náboženství je OK, když nikoho nevraždíš, to tvoje taky. Přesně. Já si Takže křesťan museli šest... mažit dohromady, no. Já si ptám, páci v těch zemích Já mám rád, než se někdo nadřazuje jako na ty ostatní. Což samozřejmě všichni dělají, že jo, ale... Samozřejmě. Fuck To rá. vole. Chodíš do v Ne, ne. ne do na go. Taky chodí. jsem měl v období před tím, před tím skateem právě, no. Jsem to docela jel, protože já jsem byl na... Co jsi jel? No křesťanství. Jo. Já jsem byl na křesťanský základce. Aha. Já o tom si můžeme pak ještě povídat. Dobře, jed, tak počkej, neb... ne napíšu náboženství, vole. <laughs> Mož... nebylo to nějaký ostrý, možná jak si představujete z nějakých filmů. Ne, nebo vůbec. Ze zpráv, ale... Mně to stačí ze základky, to si vzpomenu. No, no. Tak, euh, dobře. <laughs> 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 ne, jsem... To je to Jak se <laughs> taky ty kliše, že <laughs> jo, <laughs> <laughs> o těch... Ano, o těch, o těch jak se to, jmenuje ten chlap, ten největší v tom kostele? Ne, opat, vole, ne. Kněz? Panás? Jo, kněz, vole. Opat, vole. <laughs> <laughs> Hele, Andy Warhol nebo Jan Hus? Jan Hus, OG. Jan Hus, OG. Okay. <laughs> to hůřel tam u vás? Na hranici, kde to bylo? Ne, v Kostnici. Ne, byl v Kosnici, ne. To jo, tak vole. a tohle, počkej, tábor byl teda Janžiška. Tábor byl jako centrum ne, v on tam husitství v té no, době. Jasně, jo, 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 Samozřejmě, takže on se tam určitě taky pohodl. Ale byl tam taky, jo. Žanek, no určitě se tam jenul, ne? On tam působil uh, kousek od tábora na Kozím hrádku. Ano, ano. Tam kázal. Že ho vy, vykopli z Prahy, že jo, ano, ano, z Karlovky. Jo, pár jo, jo, jo no, no, no. no, jo, no. No. jo, no. nebo šídlo? Jindřich Šídlo. Tam na ty jeho... Hele, nemám to moc najetý, ale jako... Dobrý. Já myslel, tam tradič... říká nám tady Tonda, než? na to koukají státou. Říkávám. Tonda je... No... Jo, to je možný, ano, ano. Tonda věděl hodně Tonda věcí, si to jede který... z mm -hmm. My jsme tu šli. A... No. Já se ptal spíš jako na tradiční zbraň husitů, kterou máš Já rád. Vím. ale to nevadí. Dobře, tak jinak. Kempovat nebo tábořit? Tábořit. Dobře. Kdy jsi byl poslední tábořit? <laughs> jsi byl doma? <laughs> tak byl jsem na Vánoce, no. <laughs> Ale když No, no, řekni. Hele, mezi tím, ale když pomineme to město, tak mezi tím není žádný rozdíl, ne? Mezi tábořením a kempováním. Ne? Není, to mělo být jako vtipný, jo? jo, jo. <laughs> dál, ale jsem to já nevím zase. právě. Já jsi... <laughs> já nevím. To mělo jako vtipný, co tě je blíž, který slovo, jestli jako... Možná kempování jako v kempu přímo. Nebo Že si za to zaplatíš a je to ofiko. A tábořit můžeš... Jo, to je pravda. Ano, ano, ano. ano. Se, ne, to je možný. Kempuje se v kempu, který je oficiální. Ano. A tábořit můžeš tam, kde si uděláš tábořiště. Tak mm. kdyby někdo nevěděl, <laughs> jaký je rozdíl a chtěl vyrazit, <laughs> tak teď má jasno. Prosím mě, Jan Žižka nebo Prokop Holý? Prokop Holý. Výborně. Jan Žiška, ale já nevím, podle mě to byl takový člověk prostě, co chtěl pro někoho vraždit. A... Já si taky myslím, že... A Tý to... militantní týpek hodně. A to ti voje vůcinou Já Viděli jste vůbec ten film Já jsem to viděl na Netflixu. a no, nekoukal jsem se na to vůbec. Ale mě děsí to, že to je vody akla. No, no <laughs> jako spíš jsem viděl nějaký recenze, že to je hodně nějaký megalomanský, jo? ale jako ten historický příběh jako nic moc nového. Prostě mm, takový klišé. Vždycky, takhle historického příběhu a, a takle a blbosti. No, vokolo, taky no. ten středověk, hlavně aby to bylo hodně Temný, hodně krvé, okay. prostě, jako... A je to na Netflixu? Asi je to v pohodě, ale <laughs> neviděl jsem <laughs> to, A je, A je to no... na Netflixu? Jo, jo, tam jsem Fakt? to udělal. Jo, jo. Okay, okay. Dobře, káva nebo čaj? No, jedu kafe víc, no. Hodně. To znamená, kolik kafí denně? Hele, jsme si pořídili do dílny Moka Master, takže... <laughs> takže... <laughs> Dripujem prostě pořád. Ledviny dobrý zatím? <laughs> jo, jo. Hele, do čtyřká v je to zdravý, říká doktor. Je to mm. přirozený zdroj antioxidantů. A když se měl dvě nový kameny, že to bys, když piješ hodně kávy, že bys to měl hodně jako prolivat vodou. No, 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 no. jasně. Proto se každé kávě dává vždycky deci, deci vody, že? V restauraci. <laughs> Pardon, <laughs> no, já už ti <tím> nalívám, samozřejmě. <laughs> Kolik měl dneska kafí, než jsem šel? Jo, tak dva se... hrnky, no. Dva hrnky, dobrý. Dva hrnky? Ale tak, no, tak ty tři, čtyři dám většinou. No, to je v klidu, Tak, Tabák nebo cigarety? Tabák. Dobře. Kočár s koňským spřežením, nebo škoda Oktávia? <laughs> Ale škoda, škoda. škoda Octavia a s, uh, s mojí žovkou bych se o tom pohádal, protože teďka řešíme koupinového nového vozu právě. Co máte a na čem přemýšlíte? Máme Volvo V50, který se neustále sere. Fuck jo. A samozřejmě lidi říkají, tak si kupte Oktávku a jste v klidu. Jíli se, že než. Ty o tom něco víš asi Honzo, víť. Ty máš průpravu. Trošku no, v ale samozřejmě... 1.9, je... no, 74 kW, to jsou ty nejspolehlivější oktávky motory. No, už nejsou. Asi je, to tak to nedopadne. Starý? No jako starý chceš koupit, nebo nový? Nový rozhodně ne. No, jestli... Ne, no. jako dvojkovku úplně na klid. No právě. No. no. Dvojkovka s tímhle motorem. Tak koňský spřežení je fajn, ale jako... A manželka by preferovala, tý... teda manželka, přítelkyně, nebo jak tomu říkáte? prostě nějaký, družka. nějaký stylový auto, no. Stylový Třeba, auto. Teďka koukáme na nějaký Subaru, ale... Ano. To žere strašně. A vám se líbí tady ty jako Classic Cars? Hmm. Nebo... Jako, ne, úplně, ne úplně, vintage, prostě, aby se o tom musel furt starat, ale... No, jako vintage, z, je, přiš... to už máte, zjistili jsme, no, <laughs> zjistili jsme, že tak... Že nám přijde, že tak do roku 2010 maximálně ty auta se vyráběly ještě relativně hezký. A od té doby prostě z nějakého důvodu jsou všichni moc kulatý. A moc já si to myslím debilný. do roku 90, ale jo, No jasně, ale když, chc, jasný, ano, tak do roku 90 ano, ano, jsou fakt krásný, ano, ale ano. nechceš veterán zase, ano, ano. že jo? Jasně, no. No. chápu, no. Se budete muset rozhodnout. A tak si, se říká, nejhejští auto, už se vyrobili. No, Přesně. jo, no. jo. Nebo... Fiat Multipla. <laughs> jo, dozvěděl <laughs> jsem se, myslím, tady v podcastu, že už je, to že už je, je trendy. Už to je, ty vole, taky jako... Young Timer, nebo Old Timer, teď nevím, Young Timer, ne, ale ne, že je už to je taky legendary. Pro no. no, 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 Mára Prokeš, samozřejmě. Je to timery. <laughs> Já, ale... timer je dobrý. Auto s faldíkem. Ty <laughs> vole, auto s problémem, jako velký. Hele, milosrdná lež nebo bolestivá pravda? Bolestivá pravda. Že? Neumím, ale cením, když to někdo umí. Hele, a jsem docela v tom zvehle já nic jel, moc, ne, ne. Ne, jako, možná jako se večer můžeš podívat zrcadla na sebe, ale to tak všechno, no. no jasně, no. Dobře. Dalo by se tady o tom polemizovat. Ne, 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 samozřejmě to, my za chvilku s tou udělám, jako polemizační zační pořad. No tebe si se pozveme 100% ještě jednou, tady u, toho, u každého toho buď anebo. nebo, my totiž to máme, že když Máme ještě hodně času, tak u tohohle Sorry, se zastavujeme, u toho hele. se fakt dá rozvíst takový téma. Teďka to vidím u tebe, že no. jsme o každém A to se snažím ještě jako... Mám strach se zeptat dále. Ale... Pojď, pojď, já budu už jenom... Dávat dárky nebo dostávat dárky? Dostává, dejte to sem. <laughs> ale to mi k tobě vůbec nesedí. No, mě taky ne. <laughs> tak jak to je teda? Dávat. Když dám fakt dárek, který je takzvaně on point, že? tak to je skvělý. Že? Mm. Když se člověk trefí a překvapí. Mm. Ne? Já dávám radši dárky samozřejmě. No, já jsem dlouho žádné teda, ale dobře. <laughs> Dobrý, ne. <laughs> Ty jsi dostal kdy naposledy dárek nějaké hezky? On point. No ten Moka Master jsem dostal právě od mojí žovky, Aha? to byl nejlepší dárek. To je no. holka se jmenuje Joffie? Mm -hmm. To je krásný jméno. No, ona je krásná taky. Pak zdravíme krásnou Joffie. <laughs> Taky by jsme potřebovali Moka Master. <laughs> podcast kávou. <laughs> podcast Master. No, to je tady sádra. <laughs> no, děkuji. <laughs> tak jo. <clears throat> tak svět bez internetu nebo svět bez peněz? Ty vole. Bez peněz. Že? Uh, prostě, ty vole, <laughs> taková ekonomika, kde by se směňovaly ty věci a služby jenom. To, by bylo geniální. On už to vymýšlel nějaký typem Marx, s Engelsem se jmenovali, ale nějak to nedopadlo úplně. To je jasné. No. Zase ty lidi, no. Zase ty lidi prostě, to je problém. Zase, no. mm. Ale ano peníze to... jsou jako by úplný bullshit vlastně, no. Že mají hodnotu jenom jako, jakou si vymyslíš. Takže asi tolik. Internet jako furt dobrá technologie. Jo. jo OK. Peníze jsou prostě vymysl, tak to je jedno. <laughs> <laughs> ano, <so. laughs> máš, máš pravdu, ale. Dobře, Stalin nebo Štvanice? Teďka jsem jezdil na Štváně v zimě docela, ale Stalin prostě je jedinečný. Štvanice taky, ale Stalin prostě. Stalin. To je peklo, že? Jo, je to lepší. No, prostě. Mám tady takovou otázku, ať se neurazí, nebo ať se nenaštve Joffie, ale mě to nedalo. Chtěl bys mít radši vlastní skatepark, anebo vlastní harem? <tějí> Plný žofí. no čin. tak to to... To z toho bude pomoct. No? Skatepark, no jasně. ne fakt? Jako, ne, to, to je sen každého skateera, že mít vlastní hra. <laughs> teda skatepark. To bylo bolest, lež, nebo bolestivá pravda. <laughs> My ti děkujeme za milosrdnou lež. Park. <laughs> Dobře, hele, v příštím životě bys chtěl být uh, Bill Gates anebo Ryan Checkler? Ten Gates, ten už byl, ne? Haha, ha, ha. ne. <laughs> <laughs> ok. <laughs> okay. <laughs> jo, ty jsi už takhle <laughs> Dobrý, dobrý, ale. Uh, ne. Jsem dlouho nikoho takhle. Ryan Shack, ty vás je asi jeden. Sorry, ne. A jako kdo by se chtěl narodit v příštím životě? No a tak, hele, Bill Gates prostě ten jako určitě je chytrý a rozumí technologiím. Ryan Shackler umí dobře skateovat, ale vytetovat si velký Shackler na záda je fakt moc. A tě, novotný? no to je OK samozřejmě. Jo, OK, OK. <laughs> Hele, chtěl bys mít schopnosti jako Spider-Man, anebo radši jako Hulk? Spider-Man. Je? si už při skejtu, že jako. Jo. Si neproboříš třeba barák, když jdeš domů. No, je to taky elegantnější, ten Hulk, ty vole. Hmm. No. Tramvaj se neprojede. Představíš, že tě, ho potkáš v hospodě. Hmm. Hulk být smutný, 20 poprosit. Prosím tě, uh, Marvel nebo DC? DC, ale ty boty, já tohle moc nemám najetý. takže Já se teď bavím o společnosti, která vyrábí komiksy. Já vím. Jo, takhle. <laughs> Říkám, ale ty boty. Dobře, dobře, dobře. No to je no. to, co nám vyhovuje. V jakých botech jezdíš na skateu? Uh, ve Vanskách. Ve Vanskách. Mm. Děkujeme firmě DC. Samozřejmě. <laughs> <tomu> <laughs> Hele, e, kopnout se do malíčku a nebo šlápnout na ježka. <laughs> S tím ježkem nemám zkušenost, ale ten maliček jsem vždycky nějak jako... Na mořskýho ještě. Nějak dál. Na mořskýho klidně. Ty vám, možná se mi to stalo jednou jako malý no. Tak. Bylo to docela peklo, takže kopnout se do malíčku. Okay. Hmm. Jsme se jednou tak báli šlápnout na toho morskýho, to, až si ho píkl do ruky. <laughs> <laughs> a pak vyplavám, a... Tyvn, Kam? No, Tak tak respekt. <laughs> Dobře, hele, pes nebo kočka? Hm, pes. No je, tak jsou úplně nadšeně, teda Kubišová jsou úplně... Joffie má kočku nebo co? Joffie je spíš kočková, no, ale tak tam jde spíš o to, že kočka je prostě víc samostatná, takže na chalupě máme jako córka, který jako udá žrádla, on se tam běhá prostě potom ale mě vždycky přišlo lepší u těch psů, že máš takový to s nima, no, prostě kamarádský. Jako Kočka tě má na háku. Jak... Ale svýho psa jako jsem neměl nikdy, takže. Ne, no jo. A neplánujte... Rodiče, jako rodiče měli psa vždycky, no, takže. Dobře. Takže jo. Hele, uh, mít vlastní barák, anebo ty prachy radši procestovat? Mít barák, protože ho můžeš pronajímat a pak za ty prachy můžeš cestovat. To mě napadlo. <laughs> Dobře. Dobře. Ne, že bych byl nějak finančně gramotný extra, jo. Je Ještě křesťan, Se s tím bavíš vůbec? V odstupu. Ale já se zase, zase, tady dám, prosím tě to. Jo. Hele, Maroko nebo Dánsko? Jak na co? V létě Maroko? Ne, kecám, v zimě Maroko. V létě Dánsko. Říkám, vrácení. Teď jsem úplně kde je Dánsko. Dobře. Hele, uh, chtěl bys být radši Tony Hawk nebo Maxim Habanec? Tony Hawk, uznávám hodně. Hm. Dobře, chtěl to bylo rychlá odpověď. Dobře, tak poslední otázečka. Chtěl bys být na den pánem Bohem, anebo Tomášem Rejmanem? Ty krávo, to je to samý? No. Při mystiku. Dobrá odpověď, ty máš přesně tak. <laughs> Jak chceš, ale? Asi tím Rajmanem, no. Ne, asi. Hmm. Takže, jo. No, tak to Byste viděli, pičo, <laughs> <laughs> Si to vybral, všechno. Přesně Brno hlavní město. <laughs> Chal rozestoupit Českou, vole. <laughs> Oceány všechny, vole, na stranu, vole. Dobře, tak to bylo Buď a nebo. Samozřejmě e, pro vás chystáme zase soutěž. Nechystáme, teďka ji vyhlásíme, Honzo. Teď ji rovnou vyhlásíme. No. no dobře, tak já si, já si podám tady balíček dám ho tady Tomášovi, asistence. Budeme soutěžit samozřejmě z DC Shoes o tyhle krásný DC boty, který se jmenují Stack. Hey, nebo Stack, Stack. Swag. Jak chcete. Je to samozřejmě z Quicksilver Store, kde teď všichni najdete novou kolekci od DC Bot. To je teďka by Pepa spokojený. A tyhle mě. patří mezi ně. Hmm. Takže kdo by chtěl takovýhle OG krásný boty? DCčka. Krásný DCčka. Krásný Vypadá jak verzatil, akorát bez bubliny. Že? Hmm? A tady má takovou zvýšenou ještě na olíčko, že můžete tahat až do aleluja. Vidíš to? Tak to není pro tebe nic, ale dobrý. I slova dokážu uranit. <laughs> samozřejmě soutěžní otázku. Ani pro mě samozřejmě. <laughs> soutěžní otázku a tak dále se dozvíte u nás na Heru Heru. Co tam je ze sporu napsaný? Jean de Luce France. Jo, že je můžete nosit i ve Francii a i tam si je můžete koupit, ale tady bylo Spývně. levnější, takže kdybyste je nevyhráli, naběhněte do Board Rider Store a tam si je užijete. Teďka se vrací prostě ty, ty velké boty. No. Hele, mně se některý líbí, líbí se mi kalisy. Mm -hmm. A ty No, a kedy se ti Nejsou chladby jako chlaby, tyhle mi přijdou třeba hustý. Tohle, su... tohle su... to ale už je nevohneš. Už <laughs> je vohnout. Ani jo. nejdou unést, vole. <laughs> <laughs> a takový podobný byli, že byl nový, když jsem jich skateoval. No, a takhle dí, to tak je hezký. Jo. Asi ty technologie šly trošku do Ty mm. té doby. novou fabriku. No, technologie šly, no. Máš botu a tyhle se mi moc líbí. Jsou linksy. ne? Mm. Všichy, jo. Ty vole fakt, ne, jo, links 2. Antoníny, AV, Antony Van Engelem. Mm. Myslíš, že bych udělal takový switch from kdybych to? Ty určitě. Čermeny. Na, na, druhý vodě bylo fakt. <laughs> Samozřejmě u nás na Heru, Heru je teď nový díl RTF. Kdo nezná tyhle krásný videa, když se podívá. No, nový. Tam se takovýhle... No pro někoho to bude nový, nah, že okay. Kdo to neviděl, tak je to nový, v podstatě nový hmm. video. Akorát se musí vrátit zpátky 20 let, aby mu... Je to z tohohle tisíciletí, věď. Aha, ano, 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 ano. Jaku, no jako... nice, dobře, to ty Vysokoška. že jo, tady máme dneska. Tyjo. Tisíciletí je posledních tisíc let, tak, to jsme vysoutěžili, takže u nás na Heru Heru, kdo chce botičky, no a... Kuba si pro vás připraví krásnou soutěžní otázku, ještě o tom neví, jo a ještě bude na Heru Heru samozřejmě to soutěž o knedlo zelovér. tak se nezapomeňte podívat, to ještě upozorníme. No uh, pro tebe, my se teď budeme... <laughs> Já se s námi podíval, jak na debila. Ne, ne. Promiň. To je na mě tak kouká spousta lidí. Já se tady ne. tak zmateně koukám furt na, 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 na ty samolepky. Tam <gulý> na tak já se tě líbí nejvíc. Já vždycky jsem miloval logo Že? Spitfire. Že? Mm. Je to tak. Sli... Nečuma u bale, taky super. Děkuju. <laughs> <laughs> Ještě vysolení tady je dobrá. Ještě vysolení, jo jo. je Taky teď aktuální zase. No, to už. <laughs> To bylo původně roku 2001, ale 2001 se zase opakuje. Ne, to, že všichni chodí na jedničku. A jo, takhle. No, ale to bude taky na jedničku. Pro 27. To nevím, proč já to nikdy nebyl, ale vím, že to byla taková ta doba, že najednou ty, co říkali ne, tak pak jo, jo. řekli drogám ano. Ne, ano. To se tak nějak opakuje. Někdo vydrží. Někdo moc jí neznám. Hele, uh, prosím ale tě, se... Ale <laughs> my se teď rozloučíme s první částí, ty máš jedinečnou možnost tady do téhle kamery eh, říct něco moudrýho, moto, vzkaz světu, poděkování, můžeš poslat někoho k šípku. To jsem zvědavý, <laughs> to úplně. <laughs> Jak chceš, hele. Jo, tak k šípku asi nepošlu nikoho, ale chtěl bych poděkovat svůj žovce za to, že mě ve všem podporuje. <laughs> ne, já se nesmím, jenom to je takový kliše, ale myslím to vážně. Uh, a, potom všem kámošům, hlavně těm skateovým, který mám kolem sebe, prostě děkuji uh, děkuju tady té scéně, skvělý. Pardon, <laughs> <nedávám> to znova. To <laughs> v pohodě. to bylo od srdce, ale to to dobrý. Ale zní to tak, že se prostě... To nemyslíš vážně. No jasně, přitom to myslím vážně, ale vždycky, když to člověk říká tyhle ty věci, tak to zní jako... Tak tam řekni jako vážně, že to myslíš vážně. Myslím to vážně. <laughs> ale ne jak standa grozov, ale že to myslí upřímně, on fakt jako. To jenom tak vypadá Pak, teď tady, že si děláme jo, jo. legraci. Slečno Joffie, on to myslel vážně, jenom mu to přišlo blbý. on to myslel taky vážně. Prostě. Páč, to zní tak klišejově. Kliš, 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 no právě, no. Klišácky. Jsem vymyslel nový slovo, právě. Tak... Že to tak jako musíš říct na konci, ano, ale ano, já ano, to ano. fakt myslím vážně. Prostě díky celému KZV týmu skateovému, lavír týmu, a dalším lidem prostě, se kterými se potkávám na skateu a tak, no prostě jste skvělí a Díky vám, mě to baví strašně pro ten <tějí> skate. Je to hlavně o těch <tějí> lidech. To nejdeš, že to ani to podívej. Jsi tady potí, vole, potí se si pomalu, vole, aby to bylo, vole, hezký, vole, se mu do to, toho, tady směješ, Sorry. To myslel jak... vážně. Samozřejmě. to, to myslel vážně. Kubo, my ti moc děkujeme za tohleto. Nedokážu to pojmenovat, ale <laughs> tohle samozřejmě bylo zatím všechno. Performance. Jak? Performance. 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 Ano, ano, ano. Ještě jsme mohl něco rozsvítit nebo rozblíkat. <laughs> Musel <Můžu> roztočit. Za. <laughs> tohle zatím bylo samozřejmě všechno z našeho rozhovoru vtipného s Kubou. Nikdo by se nesmál, tak se určitě zasměje v druhé části, ale nevěřím tomu, že se nikdo nezasmál teď. Samozřejmě druhou půlku, samozřejmě, ještě jednou řeknu samozřejmě, a už mi něco řekněte, můžete doposlouchat, dokoukat jakkoliv dovnímat u nás na heru hero.co lomeno podcast Skatechop, kde nás tímto samozřejmě můžete podpořit. <laughs> samozřejmě. <laughs> budeme velice rádi, když nás samozřejmě podpoříte. <laughs> Obětujete krabičku cigár nebo pár piv, on už ty taky zdražili, vole, už to není prdel. Samozřejmě, <laughs> ne, už to nechám, strana byla. V druhé části vás čeká povídání například o tom, jak se Kuba vypořádává s bizarním světem okolo nás, nebo jaký to je studovat v Jordánském království a k tomu si dodělávat doktorát v Maroku. Hlavně taky o jeho značce Knedlo Zelo Vér a spousta dost zajímavých věcí o tomhle týpkovi. Takže to bude ještě zajímavé, řekl bych, až poučné. No, Díky moc, že jste koukali, že nás odebíráte, kdo nás neodebírá, ať nás odebere, kdo nás nekomentuje, ať nás okomentuje. A samozřejmě všechno, co se sluší a patří na sociálních sítích, však to znáte. Mějte se vepřově a díky, čau. Samozřejmě. je. Oh yeah. Knedlo, zelo, ver. Jyně pro nás je docela, že nějak ty věci se žrádlem. Jakou přesmečku bys udělal podcast Skate Shop? Podkáš skate shop? Takže ty máš mezinárodní tým skaterů. Panda Jandás, hodně mě za to vyhrotila. Takže skateboarding v nejhorších skateparkách. parkách. Ten povrch je to nejdůležitější. Tady Honza si napsal bizarní věci. Říká tomu vizuální smog. chodíš záměrně na lov, nebo jenom tak, co vidíš? Rád objevuju nový zákoutí ve městech celkově, prostě. Jaký tam byly ty hesla? Připomeň mi je. I Bobr chodí na pilu. Všude dobře doma, dřevo, ty vole. <laughs> Game changer, takzvaný. Páč měl náboženství ve škole, že chodil na tu křesťanskou, ne? A pak to nějak šlo do krachu přispěvatel do Kruk Magu. To bylo docela neudržitelný. Jak jsi zmínil skater, do toho si něco psal? Nevím, jestli to je někde ještě jako dohledání. Co znamená jezdit pro tebe v týmu? Co jim dáváš těm klukům? Nějaký knedlo zalo v restauraci. No, jo, Takže jdeš mi letos? No, Frontside sci Backside Van. Už konec teda.